Ahoj, zdraví vás King od nové série ze hry Days a máme tady Deer Isle, Jelení ostrov, nová mapa a jdeme se na ní podívat, o co vlastně vůbec jde. A jsme ve hře. Dneska je den, kdy Dexlan spustil nový server s novou, ne hrou Days, ale s novou mapou ve hře Days. Předem upozorňuji, že tuto mapu neznám. Nejdřív se asi koukneme, máme hrušku, máme nějaké věci, koukám trošičku všechno jinak, ale určitě si udělám ochranu rukou, abych mohl loupat klacíčky. Neměli bychom tady až tak intenzivně mrznout jako na Namalsku. O serveru vím jenom to, že by měla být, řekněme, situace trošku komplikovanější. Je tu mapa, že by to mělo být malinko spíš takový hardcore a koukám, tady jsme někde, nevím kde. No, takže my se vydáme, já to tady vůbec neznám. A teď nevím, co je pro mě lepší, ale já zkusím jít, nepůjdu tady k obchodníkovi, ale zkusím se protlouct z tohoto malého ostrůvku sem nahoru k tomu rybářskému. Zkusíme se, protože tady si nezakazuju obchodníka. Kód na mapě, kde to vůbec neznám, kde nevím, kde co je. A teďka počkejte, abych běžel správně, já vlastně tady nikam jinam ani běžet nemůžu. To bych musel dolů. Vezmu to podél pobřeží. Už by tady měly být hoši dneska. Oj, tady jich přibylo. Tyjo, 2, 4, 6, 8, na to, že server běží chviličku, tak super, já jsem 9. a to ještě máme odpoledne, že to není ještě večer. Chci se na to podívat, říkám, vůbec tuhle mapu neznám, zajímá mě ta mapa. Vy víte o tom, že já jsem mluvil hodně o NAPu, my jsme se s Dexlanem dohodli, že NAP, prostě, že si tam uděláme nějaký věci v editoru, tady já nedělám vůbec nic, tady teda asi u pobřeží nebude taky vůbec nic. Počkejte, já si to zvětším, já se budu muset dostat někam, tak tady, jo, tak poběžím podél pobřeží, tam se dostanu k cestě nějaký. Tady jsem na tom nedělal vůbec nic, to je čistě Dexlanova věc, s tím, že co vím, tak snad v editoru tu není nic, to znamená, že ta mapa je v tom stavu, v jakém byla stvořena. Jsou tu nějaký módy, není tu jich moc, auta jsou tady vanilový, a tady už máme ten barák. Auta jsou vanilový, všechno je to nastavený trošičku tady, co se týče lootu složitější, měl by to být takový polo hardcore, nemělo by to být tak jednoduchý, tak uvidíme. Právě s lootem by tady měly být problémy trošku. Že tady to nebude taková sranda, hlavně, že tu nejsou zatím zombíci. Takže naše první barák a máme hnedka paštiku a džínový krťasy, tak to asi nebudu přehazovat. Takže já bych si klidně mohl sníst tu hrušku, to stejně jsme ve žlutým. Hoho. Čeká nás školní období. To si vezmu zatím, než najdeme něco lepšího. Bomba. Hezky, tak teda. A já se vydám po silnici, jak to tak vypadá. Jasně, po silnici. Vydám se doprava, pak to vezmu sem a vezmeme to sem a tady do toho města. No, tam asi budou už zombíci, což bych ještě zatím nerad, nemám moc vybavení, uvidíme. Já teďka, protože budeme přebíhat větší vzdálenost, tak vás toho samozřejmě ušetřím, když se nebude dít něco zajímavého. No, přibíhám k dalšímu baráku, běžím po téhle takový té šotronové cestě. Já jsem doufal, že tu najdu nějaký kameny, že si udělám provizorní nůž, ale koukám, kameny žádný, tak co mají jeden tady, další to si vezmu,
Když si říkám, tady to nevypadá, že bychom tu nějak krutě mrzli. No, ale teda opravdu. Zajímavý, zajímavý. Takže běžíme dál. Dobíháme dalším barákům. Musím teda říct, že opravdu jsem nenašel ani jeden kámen, což mě trošku zarazilo. Tady na té cestě by měly být. Nevím, jestli tady vůbec na serveru jsou. Doufám, že tady už něco najdeme. Jinak, jestli se bude ozývat tohle pískání, tak budu muset vypnout Discord. Čelovka. To je bez baterky určitě, jasný. Co jsem to chtěl říct, že Dexlan se divil, že chci natáčet z Dejska nějakou malou sérii, že říkal, že jsem řekl, že už nic točit nebudu. Já jsem další paštička, dobrý. Já jsem řekl, že nebudu točit už na maz, že tam už jsme prošli všechno. Ale tohle mě hrozně zajímá, protože to je úplně nová mapa. Najíme se. Přilbu necháme přilbou. Oblekové kalhoty. Nízká izolace to máme. Tak též prakticky to mě nevytrhne. A já bych už potřeboval něco najít. Aspoň baseballku nebo nůž bych teda potřeboval jako prase drbání, protože bez toho jsem tady nahranej. A jídlo tady nějaký je. Syrová to nevadí. To pak můžeme zbaštit. Ale já se omlouvám, já jsem si vypnul Discord. Já jsem předpokládal, že kluci spolu budou mluvit v jiné místnosti, ale koukám, že si ji píšou. Tak aby vás nerušilo ani mě při hře. Tady někdo byl. Tady někdo byl. Tady někdo dělal ohniště, takže tady toho už asi moc nenajdu. Šroubovák, tak pozor. Beru. Protože šroubovákem bych si eventuálně mohl udělat kameny. Signální pistolici. Kukla, já nevím vůbec, jestli tady bude kukla k něčemu dobrá, no zatím je mu zima, tak mu něco pořídíme na ten obličej. Ale jinak teda pánvičku zatím nechci. Mikina s kapucí. Já mám jenom tričko. Mikina má i dokonce víc těch, víc slotů. Takže to hnedka využijeme. Mikinku určitě si vezmu. Tou, jak se říká lidově, neopovrhnu. Hadry zatím nepotřebuju. Tak si tričko brát nebudem zpátky. No. Jo, tam ty dveře jsou zalígrovaný. Teď ještě najít nějaký balvan. Tady z toho černého to myslím nejde. To chce takový ty hnědý. To je ten nůž, ten mě fakt trápí. Získat? Bude to z toho? Aha! Takže je, ježišmar, teď jsem to, jo, aha, tyjo, co to je? Aha, pozor, jo, to vlastně mě bylo řečeno, že tady je možnost i obchodovat. Čekejte, jak to tam to, když to udělám, půjde s tím něco udělat, vyrobit kamenný nůž, jo. Super, budeme mít kamenný nůž. Tady se dá i obchodovat i s nerostnýma surovinama, zatím vůbec netuším, jak to funguje. Proto jsem říkal, že se tady musím projít v obchodníky. Takže tady můžu si narubat i
nějaký lepší materiál a máme dva nože, super. Ten velký zatím zahodím, nechám si šroubovat, když tak si narubeme někde jinde. Sníme si tu okurku. V klidu. Tak jak mám nůž, tak jsem takový klidnější, ale ještě by to chtělo něco do ruky, kdybychom potkali zombíka. Nerad bych za zombíkem se prál, pánvičku brát nebudu. Holejma rukama, protože tady je to i trošku problematický s infekčností, tady když se nakazíte, tak vám prej nestačí jenom mít tetracyklin, ale... Haha. To je dobrý, tak to teďka nepotřebuju. Dveře od kufru, super. Tak tady to máme prolezlý všechno, vlastně já bych se měl tady naučit. Aha, já nejsem zvyklý, že taky tady můžou být stromy s ovocem, vidíte, to si musím zafixovat. To je pro mě taky novinka. No nůž máme, ale jinak nic moc. Počkejte, co voda? Kde je tady nějaká voda? Voda je až tadyhle, až za tím mostkem, nebo co to tady je. No tak se tam jdeme podívat. Takže vyrážíme na cestu a uvidíme, co nás čeká dál. Ohoho, já jsem našel houbu. Hřib smrkový je takhle pěkně na cestě, to se asi bude dát jíst taky, doufám, uvidíme. Tak bude pro mě spousta věcí úplně novejch. Na Namalsku houby nerostly, tam teda opravdu ne. Další domy na obzoru. Jinak, jo, ono to je větší tady, takže tady musíme už počítat možná se zombíkama. A zatím je to v pohodě. Jenom samozřejmě neříkal jsem to na úvod, ale myslím si, že snad ani nemůžete čekat ode mě nic jiného. Server je samozřejmě PVEčko 100%. Další školní taška, ty. Si připadám jak... A, co je ještě špatný moment, tady někdo je? Čau, ahoj. Tady King. Já jsem tady Hunter. Já zdar Hunter, čau, tak jsme se náhodou potkali. Teďka akorát začínám. Točím video, jo, takže jenom abys věděl, budeš nahraný, jo. Super, máš to tady prolezlý? Ne, ne, já jsem teď tady přišel. Já jsem přišel vlastně od té nemocnice, co je tady před náma. Jo, tam já se právě chystám, no, jako jít do města, protože já se potřebuji napít vody a ty vidíš, nemám skoro nic. Koukám, ty už jsi dobře vybavený, batoh, ty jo, to máš Sportena, ne? 22, lopata, ty jo, dobrý. Něco jsem málo našel, no, ale teď nemám ani nůž na to, abych si otevřel konzervu. Tak na, já ti dám, já jsem si vyrobil, tu máš. Tady už si vem, já mám dva kameny. Tak aspoň jeden na začátek, nebo když tak... Tu máš aspoň jednu konzervu. O, děkuji, děkuji. Já jsem našel paštiku a ty jako jídla máš dost, jo? Já jinak jako o sebe... Jo, jo, jenom mi se zničil nůž a ani jsem do bohání kameny nemohl najít. Ale kameny nemůžu najít, ale víš co, tak pojď se mnou, protože ten kamenej nůž vydrží málo. Já mám šroubovák, ten je mi celkem k ničemu, pojď se mnou. Aby jsme se slyšeli. Já tím šroubovákem tady nalámu, než se ten šroubovák zničí, tak já s ním nalámu kamení a uděláme si nože, aby jsme měli každý aspoň dva, než ten šroubovák za chvilku odejde. Když zatím je zelený, ale já jsem naloupal už tři kameny. Takže jeden kámen, když tak si je potom vem a udělej si z toho kamení. Už žloutné šroubovák, tak doufám, že aspoň dva nože ještě už je žlutej. Něco naloupeme. Díky vám. No, není vůbec záč.
No, to je tady přidaný, to jsem taky kdysi nevěděl, to se přidávalo nakonec, ale už je zničený šroubovák, takže z toho, co tady máme, si musíme vyrobit ty nože. On ten už moc dlouho nevydrží, mají dva kameny k sobě a velký rozložit, Jo, anebo jasně, rovnou jo. vyrobit nůž. Můžeme jít, ale on je fakt ten nůž strašně krátko vydrží, takže o nic nejde. Tak, jeden malý kámen, druhý. Měli bychom mít aspoň každý tři nože. Oni totiž nože, já jsem taky o něj nezakopl. Já jsem to včera jenom tady chvilku testoval. Večer, ještě než to Dexlan jsem dal obchodníky a další věci. Tak jsem tady 2 hodiny běhal a musím teda zodpovědně říct, že jsem nenašel ani jeden nůž teda. A teďka to samý, zatím Našel nic. jenom, já jsem našel jen jeden a nenašel jsem ani jednu kterou za celou dobu a to už jsem tak 4 hodiny. Ale nějaké aspoň ty léčiva, tak jsem našel, aspoň to, ale sekiry a tak, jenom lopatu, no, jsem začal. Kolik máš těch nožů? Těch kamenejch? Teďka vyrábím třetí. Jo, dobrý. A teďka jenom zkouším, jestli to tady jde. Mělo by to... Ježišmarja, teď jsem to přerušil, ne? Já jsem vůl. Vydrž, já jsem blb. Já chci něco zkusit, než se rozloučíme. Já ještě, abych ti dal správnou informaci, ještě něco zkouším, protože by ze dvou kamenných nožů, kdybys potom našel nůž, tak ze dvou kamenných nožů by měl jít vyrobit brousek. Aby si o něj nepřišel. Já to teďka zkouším, jestli to je tak. Jo, takže když budeš mít, hele, takže jo, nemáš ještě jeden malý kámen, nezbyl ti lichej? Malej, jo. Tak mě ho půjč. Je na zemi. Jo. Takže máš 3 nože, jo? Ano, 3 nože. Dobře. Tak a já mám teďka... Já mám 2 nože a brousek, tak mě půjč jeden ten nůž a já ti udělám brousek. A ty budeš mít 2 nože brousek a já budu mít jeden nůž brousek. To by stačilo zatím. Dobrý, jestli chceš brousek teda, chceš ho? Alebo A co bys... on vydrží déle, nebo co? Ne, ale potom, když máš nůž, tak ten nůž, když se ti Jo, opotřebuje, tak klasicky. tím brouskem ho opravíš, víš, vybrousíš ho jako. Aha, Jo, takže ten nůž ti potom třeba, hele, perfektní vem si tady tuto. ty 2 brousky, tady ty 2 kameny, nože, ty máš, koukám, ještě jeden u sebe, tady pod tebou. Ne, Jo, to je to. já jsem ho teď vyhodil. No tak mi ho Jeden dej jsem ještě, teď. já z toho ještě udělám, vem si 2 kamenný nože a ještě mi dej kámen, jestli máš. Jo, kámen normální už nemám Jo, právě. dobrý, takže dobrý. Nevadí, tak já mám jeden ještě kámen plonkovej. A ty budeš mít brousek 2 nože, já mám nůž a brousek. Dobrý, super. Tady jsi nechal peří nebo něco, jsi tady vyhodil. Jo, já jsem tu kuchnul rovnou z lepici. To peří Jo. je k ničemu. No, nějaké šípy, já. Potom si To můžeš bylo. z peří udělat šíp a můžeš si z lana a z klacku udělat luk. Hele, já běžím dál, zatím díky moc. Já taky, já si teďka budu muset stejně umýt asi ruce. Tak si udělej to, proč umít ruce, máš rukavice, ne? Jo, to potom není třeba. Ne. A kdyby si neměl rukavice, tak ze 2 hadrů si uděláš to, co mám já na rukách. Já jenom řeknu lidem, co teďka budou sedět na to video, my jsme se, vlastně včera jsme spolu byli na Discordu a ty jsi nový hráč Dayzu, že jo, úplnej, nováček. Jo, úplně no. No, tak jenom aby lidi se říkali, co to je. Já to teďka nechci urazit, ale řeknou, co to je za vola, koho to potkal. Tak tohle je úplně nový Jasně. hráč. Tak jenom Já už abyste jsem jim věděli, vy jste... pár lidí už jsem potkal, ale ti nemluvili, tak jsem jim jsem zamával. Proč neodpovídali? Nevím, nevím, tak to musíš když tak to na ně promluvit. Nebo tamhle je Dobré, tak slepice, já jdu nebudu zkusit. zdržovat.
Já ji bych potřeboval kuchnout, ale já nemám čím, jestli tím nožem to udělám. Já jsem kuchnul taky nožem slepici. Jo, tak já jdu po ní. Ty máš maso, viď? Tak já jdu jo, zkusit. Já mám... Ale tak se zatím to měj, ať se daří teda, chlape. Ty taky. Tak jo, ahoj. Čau. No, do prčic. A jej to bude. To jsem ještě nedělal, to je další věc, kterou neumím. A jej. A už jsem jednou trefil. On to chce přednasadit. Doufám, že ten už zatím nezničím. A do prčic. No. Co to? Ty vole, tak tebe jsem zrovna nepotřeboval. Ty běž do... A už krvácím. Tak to je, já jsem se ho vůbec nevšiml. Tak to je pěkně v háji. Jestli budu nakažený, tak to pěkně děkuju. On se tak zabral do té slepice, že jsem přestal kontrolovat okolí. Pro boha, jenom ať se nenakazím hnedka na poprvé. Ale brousek nechci. Co je? Já jsem si to dal na jedničku, nedal jsem si to do ruky. Tak snad to vypadá, že nás nenakazil. Uf. Hezky, masíčko. Z kostí jdu udělat háčky, tak si je uděláme. Mrzneme, bychom si měli udělat někde oheň. Tak, jeden máme. Mě zajímalo, jestli půjde brouskem nabrousit kamenej nůž, to by mě fakt strašně zajímalo. To vůbec nevím. Jo, tak to už ani nezjistím, já jsem si ho dřív zničil. Já jsem ale hňup. No. To už mě nikterak nepomůže, že bych si... Tak to jsem trošku pokazil, ale aspoň něco jsem využil. Jo, takže to nám jde, tady nic, peří si nechám. Já jsem si chtěl udělat, z toho nevím, jestli by šlo udělat leno. A jo, tak teďka si naloupat někde klacky, no jo, jenomže já nemám kůru, abych si udělal ten vrták na podpal. Do prčic, to jsem nezvládl technicky. No jídlo zatím ještě mám. Tak jsme to oběhli. Jinak ta mapa vypadá zatím zajímavě. Ta samý školní tašky, ty. Je, bramburky. Jo. Boty, to jsou ty samý, ne? Sportovní obuv nepoškozené. Bramburečky, to bychom mohli sníst. Teď jsem si to podělal, že jsem si neotevřel tu konzervu, teď ti nemám zase čím otevřít. Aha, takže já jsem nakažený. Tak, to jsme nezvládli. Tak to je pěkně v háji. Tak to moc dlouho nevydržíme. Ty vole, vlajka. No, tak možná k obchodování možná bude dobrá. Ale mám po takový pocit další Sporten 22. No. Tady kousek je nemocnice. Bylo by dobrý najít léky, ale předpokládám, že tady budou i zombíci. A už vracíme. Tak to je v pytli. Tak to je v pytli, protože to nám bude ubývat tekutiny nebo jídlo. A teď to chce léky, takže akutně, kde tady máme nejbližší špitál nebo polikliniku. Tadyhle.
Aha, to je taková ta blbá malá poliklinika. No prčit, no tak to jsem. Nic u sebe nemá. No a teď se modli tady něco najít. Jak si tady nic nebude, jestli se nevyléčíme. V hadrech taky nic. Nepoškozené střední izolace. 42 slotů, tak to je furt lepší jak ta mikina. Tak to je hodně mizérie. To je hodně velká mizérie. Jedině po silnici promakat to do další. Jinak opravdu nemá cenu vůbec se o něco snažit. Škoda. Tak se zkusíme dostat ještě bezpečně. Jak to mám daleko ještě? Já už to nemám daleko, já tady mám někde naproti přes ulici, tady mám. Jo, to je zase tohlento, aha. To je tohlenta dřevěnice, jako středisko. A pozor, aspoň vitamíny. Nevím, jestli mi to pomůže, ale aspoň něco. Lepší než drátem do voka. S tím, jak tu ne... Ježišmarja, baťůžek, tak to je furt lepší než to, co máme na zádech. Ne o moc, ale aspoň si nebudu připadat tak pitomně. A ryzec pravý. Tyjo, tak na asfaltě houba? Tak jo, no. Tak na asfaltě houba. Ale to spray byl hodně bohatý rok, jak je vidět, rostou všude. Jahodová marmeládka taky není špatná. Prášky nezabíraj. Co je tam to? Sekerka štípací, no my konečně. Uf, děkuju. Tak aspoň něco. A rukavice. Ty mě nevadí. Jo, ty jsi ale... Já už jsem myslel, že jsi vojenský. Já vím, že mám sekirku, ale... Teď mi to nevadí. Jo, já už jsem se zbavil infekce. Já jsem se zbavil infekce, takže doufám, že se znova infikuju. No, super, takže doufám, že se nakazíme, ale nevadí. A už je to tady. Aha. Tak to je teda pech, to je smůla, doufám, že ty vitamíny zaberou ještě jednou. Dokrát štěkáme, takže to asi nebude jen tak. No, to by šlo lépe s tou sekirkou, co si budem povídat.
všude pootvíráno. To je v pytli. No, teďka ty už ty vitamíny. Předtím jsme nekašlali, teďka kašleme, takže teď jsme nakažený nějak jinak. Nevím jak. Prase, tak tě zkusíme. No tak. Ty vole, viděli jste to? Tak to bylo dobrý, tak já se tady honím jako vůz za prasetem. A ono mi zmizí před ksichtem. Tak, jsme u obchodníka rybářskýho. Tady to ukončíme, jenom se koukneme, jak to tady vypadá. Podíváme se na to. Tady by měla být někde studna, aby jsme se mohli napít. Ta studna v kterých místech je, jsem kousíček, ježišmarja, co je, jak přeskočilo, ale úplně, totálka, kde jsem, je tady. To je hnedka tady někde blízko. Ahoj, čau, tady King, nazdar, zdravím tě. Tak tě báš zvednutou rukou a... Jestli nemáš mikrofon, tak zavrce, nemůžeš mluvit? Nemůžeš. Dobrý, tak nic, zdravím tě, já se jdu tady podívat, jak to tady vypadá. A... To je Frankie, aha. Frankie, jo. Jasně, jsou chytrý. Potkal, jo, potkal. Já mu nahrává video, nemá tváři. Jo, tady je studna, ale dám jako debil studnu. Ať máme co zvracet, když jsme nakažený. Jinak si na mě dávej bacha, jo, mám covida, nevím jestli omikron nebo deltu, ale jsem nakažený. Je, vohýnek. To můžeme tady ohřát, já si tady můžu opít maso. Aspoň něco. Aspoň nějaký přínos. Jo, štěkám jak levnej pes, ty. Může tady dokonce Dexlan. On se ani nevšiml, kdy přišel. A jestli dřív neumřu na infekci, tak doufám, že maso, jídlo, všechno mám, ale tohle mě teda krká. Kouknem se, jak byl štědrej Dexlan. Bankomatem, kolik nám nasypal jako hráčům. Jestli něco. Já mám vitamíny, dík, já mám. Já nemám ale tetracykly nebo něco takového. 5000 dali, jo, dobrý. A co tady? Koupit se nedá nic, jenom prodávat, tak je to dobrý. OK, napijem se ještě, půjdem někam umřít do lesa, zalezem si někam a... Musí dlouho nezvracat, tak se do toho pust. Tak.
Ale měj se pěkně, já frčím někam do háje. Takže máme za sebou první díl, první kroky na nový mapě, s kterou se teprve seznamujeme. Potkali jsme tady už pár lidí. To štěkání, to mě teda pije krev, zkusím to při další hře, při dalším díle, zkusím se zase vrátit tou cestou zpátky přes ty dvě polikliniky, jestli tam nenajdu nějaký léky a pak fakt nevím, pak jedině běžet k obchodníkovi někde, kde se dají koupit. Uvidíme, neplánuju tuhle sérii nějak extrémně dlouhou, protože opravdu z toho Dayska jste toho viděli už hodně. Spíš mě jde o to, aby jsme se podívali na nějakou jinou mapu. Tady to má mít taky svůj příběh, který má být i malinko zajímavější než na Namalsku, ale vůbec netuším, nemám vůbec ponětí, o co tady go. To teprve budu zjišťovat, že se uvidíme, jestli kluci na něco narazí. Jinak já vám všem děkuju za sledování. Doufám, že jste překvapený tím Dayskem, jako jsem já, že to takhle najednou vzniklo. A budeme se těšit na další díl. Doufám, že bude brzo. A jinak mějte se krásně a King se s váma loučí. Čau, čau.